přece? No, je 25. únor. No, co? 25. únor přece. Den dělostřelectva. Jo. Ne. Jsem byl jednou, Pepo, a to mi stačilo. Vašku. No ne, Pepo, ne. Pracuji. Véňo. Jdi do hajzlu, já jsem pochcen jak hovado. Za to vyseru. Ale Vendo, víš co? Co? Rubeš a Mareš jsou kamarádi do deště.